Dobrý den, milé děti, milí rodiče i ostatní fanoušci a posluchači našeho souboru Divadlo a jiné. Já vás vítám u třetího přenosu našeho čtení v rámci programu Herci dětem z Podroušek do oušek. Jak už asi víte, tak každou středu se setkáváte se mnou, kdy si čteme z knížky Povídání o pejskovi a kočičce a dnes nás čeká třetí příběh. Jmenuje se Jak to bylo o Vánocích, což úplně nesedí na tu dobu, kterou teď máme za okny, kde je ve skutečnosti duben. Ale ten příběh ve skutečnosti není až tak moc o Vánocích, ale o něčem jiném, takže já věřím, že to nebude vadit. Snad už jste se někam pohodlně usadili nebo lehli a můžeme začít s třetí kapitolou. Hedž, povídala kočička pejskovi. Já něco vím. A co pak? Divil se pejsek. Hedž, povídá kočička. Já vím, že pan Čapek má napsat na Vánoce nějaké povídání pro ty malé děti. Zase něco o nás, o pejskovi a kočičce. Ale vůbec neví co, nic ho nenapadá. Hehe, no, tak to tedy nevím. Já chci, aby mi napsal něco pěkného. No, on právě nemůže na nic přijít, říká kočička. Sedí u stolu, pořád přemýšlí a pořád neví, co by napsal. Sedí a sedí a pořád nic. Já vám ukážu, jak pan Čapek sedí a pořád nic neví. No, to je chyba, prohlásil pejsek. Pak ho třeba nic správného nenapadne a napíše o nás nějaké hlouposti. No právě, povídala kočička. Taky mám z toho trochu strach. Měli bychom mu něco poradit. Mně ani tak nejde o toho pana Čapka, ale spíš o ty děti, co se jim bude číst. To je pravda, řekl pejsek. Jak pak by ty dětičky k tomu přišly, aby měly o Vánocích o nás nějaké špatné povídání? Pojď a poradíme tomu panu Čapkovi něco. Tak půjdeme, rozhodla kočička. Ale zadarmo to neuděláme. Jsou Vánoce a my tady nemáme ani kousek Vánočky. Musí nám za tu radu něco dát. Tak se pejsek s kočičkou sebrali a šli dát radu panu Čapkovi, který nevěděl, co o nich na ty Vánoce dětem napsat. Já už vím, povídá pejsek cestou. Já už vím, co mu poradím. Řeknu mu, aby napsal povídání o tom, že ty jsi zakletá princezna a já jsem zakletý princ. Jaký pak zakletý princ? Smála se mu kočička. Když máš blechy, to princové nemají. Kdo pak ti tohle bude věřit? Vždyť blachy ty mají jenom psy. Však ty taky nejsi žádná zakletá princezna, řekl pejsek. Však jsem zrovna tuhle viděl, že jsi se drbala. No a proč bych se nedrbala, řekla kočka. Když mě to štípalo, ale kdybych chtěla, mohla bych třeba tomu panu Čapkovi říci, že já jsem ta zakletá princezna a ty blechy, že jsou zakleté komorné. A já bych mohl říci, chlubil se pejsek, že ty moje blechy, to, že jsou zakletí rytíři a že jich mám celé vojsko. No, víš, pejsku, tohle asi nebudeme povídat, usoudila kočka. Ten pan Čapek by nám to ještě možná uvěřil, ale ty děti, ty by jistě nevěřili a řekli by, že to špatně napsal. Poradíme mu raději něco šikovnějšího, co by nám bylo dobré, když si s námi dětičky chtějí hrát. To víš, někdy to bývá trápení, jak nás dětičky tahají. Tak ať o tom pan Čapek něco napíše a my z toho budeme mít taky užitek. Ba, to je pravda, řekl pejsek. Od některých dětí jsem zkusil moc, až jsem raději utek. Tak si pejsek s kočičkou povídali, až došli k panu Čapkovi. Pan Čapek seděl za stolem, pero držel v ruce, nemohl na nic připadnout a nevěděl, co psát. Pro pána Jána, povídá si. Co pak já mám na Vánoce těm dětem napsat o pejskovi a kočičce, když mě nic nenapadá?
kdyby mě tak někdo přišel poradit. V tom něco zaťukalo na dveře. Vstoupili pejsek s kočičkou a řekli. Pane Čapák, my vám neseme něco a bychom vám poradili. Děkuji vám, zvolal pan Čapek radostně. Vy jste mne vysvobodili. V zemi, která se jmenuje redakce, panuje zlý obr jménem Klíma, jenž sídlí za devaterými dveřmi v jeskyni, která se zove Šefárna. Ten mě uložil přetěžkou práci, abych rychle napsal vánoční povídání pro děti, ale já pořád nevím, co a nic mě nemůže napadnout. Tak si tu lámu hlavu a přemýšlím již 7 dní a 7 nocí. A stále nic a nic. Nenapíšeš-li, rozkázal mě strašným hlasem obr Klíma. Proměním tě v tvarohový sloup a budeš tak dlouho u psacího stolu přemýšlet až do konce světa a budeme tě těm dětem ukazovat pro hanbu za vstupné 50 haléřů. Tak tu tedy, milý pejsku a kočičko, sedím a nevím, až vy jste mě přišli poradit. Vysvobodili jste mne od toho strašlivého osudu, že bych se měl státi sochu z tvarohu a dám za to, čeho si jen budete přát. Já vám ještě ukážu, jak se to pan Čapek asi představoval, že bude takhle z toho tvarohu a děti se na něj budou dívat. Tak si pejsek s kočičkou... Pardon. Uděláme vám to, pane Čapek, lacino, povídá na to kočka. Třeba, že teď na Vánoce všechno přidražilo, tak já vám radím, abyste napsal, že kočka má ocas. To vím, podíval se pan Čapek. Ale co s tím? O, panečku, s tím je mnoho, řekla kočka. Kočičí ocas je pro kočku ta největší ozdoba. Jak by to na světě vypadalo, kdyby kočka měla ocas kravský nebo koňský a kůň nebo kráva měli ocas kočičí? Ale ono je to na světě ku podivu všechno tak správně zařízeno, že kočka má ocas kočičí a žádný jiný a proto si ho váží a je na něj hrdá. Když si kočka sedne nebo lehne, založí si jej pěkně kolem sebe. Když kočka kráčí, nese jej tak vznešeně za sebou, že se každý ohlíží, jak to krásně sluší. A když se kočka zlobí, tak tím svým ocasem tak přísně mává, že se každý lakne. Na to všechno, pane, má kočka svůj ocas. To taky vím, povídá pan Čapek. Však vám kočkám také nikdo ten váš ocas nebere. Teda, aspoň jsem nic takového v novinách nečetl. A to je čtu přece daně. Jak pak nebere? Řekla kočka. Malé děti nás za něj berou. Tuhle si chtěla jedna holčička se mnou hrát a chytla mne za ocas, jako kdyby to bylo držadlo od lívanečníku. Neptejte se, jak jsem se o ten ocas bála a jak to bolelo. Tak vám mě za něj táhla, že jsem na mou duši myslela, že mě ji utrhne. Já vám nejdřív plakala. Pak jsem vrčela, na to skuhrála a nakonec syčela. A když už jsem si nevěděla rady, tak se mi ťapičkou sekla. Jenom trochu. Ale to svět neviděl, co ta holka nadělala křiku. Tak byste měl, pane Čapek, do těch vánočních novin napsat, aby děti netahali náskočky za ocas, nebo si nikdy s nimi nebudeme hrát. Máme mi to zvířátka vůbec někdy s dětmi trápení, připojil se pejsek. Nás, pejsky, zastahají za uši. A to vám bolí, že se to ani vypovědět nedá. Pes má uši na hlídání. Pořád jen poslouchá, kde se co šustne, aby to tak nebyl zloděj nebo loupežník. Pes má, panečku, ouška nějak citlivá. No a teď si představte, že přijde takový kluk, sám má uši třeba nemité. A teď vás tahá za ouška a cásá za ně, jako kdyby to byl nějaký hadr. A ještě vám přitom třeba šlápne na nohu, až to kvíkne. To pak, pane, jak jsem dobrák od kosti. Já nejraději takhle ty měkčí, z drůbeže nebo telecí.
To pak přestávají všechny špásy. A usápnu se na kluka a zařvu na něj. Jedeš? Strať se, strať, nebo bych tě rav. No a pak kluk utíká a brečí, že byl pes na něho zlý. Tak to byste měl, pane Čapek, do těch vánočních novin napsat, aby děti netahali psy za ouška a nešlapali jim na tlapičky. A to tam zároveň napište, aby taky kočkám nešlapali na tlapičky a netahali je za ouška. Připojila se kočka. Nás to taky bolí, zrovna tak jako psy. A pejsky ať taky netahají za ocas, to my také nemáme rádi, řekl pes. Tak, teď to všechno napište a dejte nám něco za dobrou radu. Tak tedy pan Čapek dal kočičce za dobrou radu kus vánočky a protože jsou Vánoce, k tomu měchýř z ryby. Psovi, ten fíky, datle ani pomeranče nejí, dal pořádný konec ocelámu, 3 syrečky a několik kostek cukru. Tak vidějí, vašnosti, dali jsme jim tu radu, lacino, řekli pes s kočičkou. Zrovna jsme si něco takového na zub přáli. Tak jim děkujeme, má úcta a veselé Vánoce. Ať je to v těch novinách napsáno všechno tak, jak jsme to řekli. Odešli spokojeně domů a pan Čapek sedl ke stolu a všechno to teď začal psát. Jak to bylo, až to všechno napsal, jak mu to kočička a pejsek řekli. Napsal on to tak dobře, jak mu to kočička a pejsek řekli? Jestli on to nenapsal jinak, než to bylo. My to dobře víme, jak mu to ten pejsek s kočičkou všechno řekli. Jestli to tak akorát nenapsal, ať je z něho sloup z tvarohu a my se na něj budeme chodit dívat za 50 haléřů. No tak, děti, když víte, jak to bylo. A pan Čapek to teď zrovna dopsal. Tak si to musíte přečíst znovu, abyste se přesvědčili, napsali to zrovna tak, jak to víte, jak to bylo s panem Čapkem, pejskem a kočičkou. Přečtěte si to třeba s rodiči, nebo vy sami. Já se s vámi pro dnešek loučím, toto byl 3. příběh z knížky Povídání o pejskovi a kočičce. Nezapomeňte, že v pátek se na vás bude těšit Ivo a knížka Halo Jácíčku, v pondělí Wendy a Malý princ a ve středu se opět uvidíme spolu zase u této knížky. Teď vám přeji dobrou noc.